To je dneska hezký první den v tomhle novém bytě. Asi to nedojím. A nebo mohla bych ještě trošku. Teď si trochu zdřímnu. Kdo to může být? Kdo tam je? Jack. Jack? Já žádného Jacka neznám. Vy jste tady nová? Ano, ale pustím vás dál. Ale ještě jsem nedostala klíče, takže musíte jít zadními dveřmi. Aha. Já vás pustím. Jo, chápu. Jsem tady. To seš ty, děkuji, já jsem, no víš, děkuji je tady hodně, tak já jsem tě neviděla přes ty dveře, tak pojď dál. Jo, jasně. No a jak se máš, když jsi už tady, já jsem totiž slyšel, nebo zaslechl, že jsi přestěhovala, víš. Jo, no já jsem vlastně žila ještě s mámkou, víš, tak a už mě to nudilo, prostě mám hodně mladšího bráchu a ještě víc mladší ségru. No a ona prostě pořád nechávala na mě práci a starala se jenom o ně, tak jsem si řekla, že se prostě odstěhuju. Jo, to byl možná lepší nápad než ten můj. A ten tvůj byl jaký? No, že by ses přestěhovala ke mně. Jo, takovej, no tak to by bylo blbý. Jo, aha. No, tak nic, no. Proč tak zvyšuješ hlas? Teď můžeš bydlet se mnou. Místa je tu dost, 2 postele. Jo, jasně, jo. Vlastně to ani nevadí, protože já jsem tě obyt přišel, takže jsem pod mostem. No tak nejseš. Jak to? Teď jsi už u mě. Přece tě nemůžu nechat venku. Nechodíme spolu nějak, ale přece tě nenechám venku, jsi můj nejlepší kámoš. No jo, ale nic se nedá dělat, to nevadí, neřeš to. Já to budu řešit. Hned teď odejdeš a vemeš si věci, jestli nějaký máš a přijdeš sem. Jo, dobře, tak ahoj. Doufám, že jsem udělala dobře. Zapomněla jsem se. No, určitě se nebude brát peřino. Doufám. A já se teď konečně zdřímnu. Ne, musím ještě nakoupit jídlo. A nebo... No, ale mohla bych přece... No, já nevím. Mohla bych si koupit paštiku. Ta by byla dobrá. Nebo apetito. No, asi si zajdu pro tu paštiku. Tam mi bude opravdu moc chutnat. Já tady kecám a stojím tady. Ahoj, já bych si tady u tebe chtěla koupit paštiku, ořechy a májku. Jo, samozřejmě. Promiň, já jsem tady vytírala a ještě jsem si to tady moc neuslyšela ze své strany. Takže to bude celá 100. Jo, tady. Děkuju. A jdu domů. To byla tíha. Apetito, chutná ti to. Jo, to je dobrá reklama. A kde se tak loudá?
Nechápu, že toho tam měli tak málo. Ještě mi dneska měli přivést tu skříňku. No, doufám, že ho přivezou. Jsou tady. Tak pojď dál. To jsou všechny tvý věci? Vážně? Jo, jen podestýlka. Jenomže já podestýlku mám. Takže jsem tě nikam nemusela posílat. To mě nenapadlo. No nevadí. Tak chceš si odpočinout? Jo, tak můžu třeba tady nahoru. Jo, samozřejmě. Tak dobrou. Stejně už se stmívá. Tak se hezky vyspí.